Řediteli, jak je klub připravený na start do soutěže? Tak dobrý den, zdravím všechny fanoušky hlavně. Pevně věřím, že jsme připraveni dobře. Absolvovali jsme v podstatě kompletní přípravu. Podařilo se nám i zorganizovat zahraniční soustředění, takže doufám, že to zúročíme v ligových bojích. Jak se při současné situaci podařilo naplnit rozpočet ve srovnání s předcházejícími roky? Tak on se zatím naplňuje. Myslím si, že nic zásadního se naštěstí nestalo, i když LFA snižuje podporu, ale místní firmy se drží. Myslím si, že klobouk dolů před těma patriotama místníma. A podařilo se nám i transfer Matouše Trmala, takže si myslím, že budeme tento rok stabilní. Museli se třeba přistoupit k dočasným úpravám platů hráčů, jak to udělali ve Zlíně? Tak to období bylo někdy v jarní polovině loňské sezóny, v tom březnu, kdy my jsme jasně deklarovali, že na platy hráčů šáhat nebudem. Byl tam samozřejmě jakýsi aspekt toho, jak se nám bude dařit dál. My jsme těch bodů nakonec nehrou moc neudělali, takže ani jsme k ničemu takovému sahat nemuseli. Jak velká zátěž je pro klub pravidelné testování před každým zápasem? Podařilo se třeba vyjednat nějakou výhodnější spolupráci s testovacím místem? Tak je to nepředpokládaný náklad hlavně. Je poměrně vysoký, je přes 2 miliony korun za celou sezónu. Shodou okolností se nám podařilo domluvit s místní firmou, což je jakási výhoda. A cena těch testů samozřejmě vzhledem k tomu velké množství jsme vyjednali jakž takže rozumnou, ale je to teda pro nás náklad navíc. Je nezbytná připravovaná finanční pomoc státu a podle jakého kritéria? Tak myslím si, že je nezbytná, hlavně je nezbytná pro celý jako český sport, protože pokud tady ty problémy budou pokračovat, tak podle mě to na nás na všechny ještě dolehne. My, jak říkám, tím, že jsme prodali toho Matouše, tak tento rok myslím, že budeme stabilní, ale dlouhodobě se ponižují příjmy z LFA, ze vstupného a různých dalších drobných položek, z kterých se ten náš rozpočet skládá, a bez podpory státu, hlavně v těch mládežnických kategoriích, kde musíme platit obrovské množství trenérů a provozní věci, tak bez pomoci státu podle mě nejenom u nás jako ve Slovácku fotbal, ale celkově český sport patně dopadne, takže si myslím, že stát se s tím bude muset vážně zaobírat. Jaký je váš názor na aktuálně probírané téma omezení hostování mezi jednotlivými prvoligovými týmy? Já se tím nějak nezabývám. My jsme klub, který si vychovává hráče svoje. Jestli se občas stane nějakého strany, tak to je minimální, takže za mě je to dobře, protože ligové kluby by si přece měly vychovávat své hráče. V ledě odešli i přišli brankář, obránce i útočník. Jste se směnami spokojení nebo ještě nějaká potřeba? Tak spokojení nejsme nikdy, ani spokojení být neumím. Máme ambice nějaké, tak prostě musíme na nich pracovat. Ty dvě nebo dva transfery bez peněz teda, což byl Juroška Zajíc, o těch jsme věděli, takže na ty jsme se připravovali dlouhodobě. Tam přišla Regina Cecilia a Michal Tomič. U golmana to bylo trošku takové, přece jsme na to plánovali, ale nebylo to úplně tak, že bychom s tím úplně počítali, takže tam to bylo trošku narychlo, ale uvidíme. No, myslím si, že snad se nám to povede. Všichni 4 noví hráči jsou cizinci. Je to změna trendu, nebo jste tak chtěli tým jednorázově okysličit, nebo je to jen vyloženě náhoda? Tak já si myslím, že zaprvé do kádru nepřišli jenom 4 noví hráči cizinci, ale vrátili se i z hostování naši hráči, trénujeme s mužstvem i, myslím, že 3 nebo 4 dokonce mladí hráči, jak z dorostu, tak z Bčka. Takže nepřišli jenom cizinci. Samozřejmě výraznější hráči jsou ti cizinci, hlavně myslím si, že útočník
ten Regino Sisila i Michal Tomič jakoby byli jako dlouhodobě námi sledováni a na těch jsme pracovali hodně. A já úplně Slováky za cizince nepovažuju. A pokud jsme chtěli přivést kvalitu do našich podmínek, no tak na českém trhu takový hráči nebyli, no tak jsme museli šáhnout i po cizincích. Ale myslím si, že jsou to všechno jakoby charakterově jako nastavení hráči, takže předpokládám, že s tím problém žádný nebude. S tím souvisejí i cíle pro sezonu. Je tou základní hranicí mezi úspěchem a neúspěchem zhruba to loňské 9. místo? Určitě si myslím, že první polovina tabulky by nám slušela. Nicméně já si vážím ligy jako takové, takže Slovácko se připravuje každou sezonu na to, aby hrálo první ligu, a když se nám bude dařit víc, tak budu potěšený. Pokud samozřejmě ta situace nebude tak příznivá, tak se s tím budeme muset porvat, ale pro mě je rozhodující každý ligový zápas a uvidíme, jak to půjde. A jak hodnotíte letošní model ligy? No tak on není nějaký extra zvláštní, protože se vrátilo k tomu standardnímu způsobu, kdy se hraje každý s každým a navyšili se dva týmy, takže myslím si, že to bude jako spravedlivé. Možná, nevím, jestli to nebude tak zajímavé, to se uvidí, ale spravedlivé to podle mě bude každopádně. Problém trochu je, že nám to ubere finance. Pak prosím o podrobnější komentář k divákům. Už víte, jak naložíte s nejnovějším nařízením ohledně povolené návštěvnosti? Tak ono se ty nařízení pořád mění, takže já nevím, které bude úplně přesně platit. Zatímco vím, tak platí poslední verze, kterou jsme končili. To jsme absolvovali vlastně poslední domácí zápas s Bohemkou, takže v tom trendu budeme pokračovat a ty opatření budou úplně stejná. Pokud se to zase nějak vyvine, no, tak se budeme muset podle toho zařídit. A dáme samozřejmě všechno včas dopředu vědět. Nová pravidla se ale ještě netýkají prvního domácího zápasu s Jabloncem. Jaká bude pro diváky situace u něj? To jak jsem říkal, no, v podstatě zůstane stejná, jak byla na poslední zápase s Bohemkou. Máme 4 tribuny s nějakou tou kapacitou kolem 500 osob, takže k nám na stadion se dostanou necelé 2000 diváků, což budou víceméně všichni naši parlamentkáři a lístky zatím se nedá předpokládat, že by se prodávaly. Jaký je zájem o permanentky? Kolik máte prodaných a jak vypadá srovnání s loňským rokem? Tak prodaných máme podstatně méně než loni. My jsme v první fázi ani parametky prodávat nechtěli, aby jsme si nevyvolali zbytečně problémy dopředu, ale po reakci fanoušků jsme k tomu přistoupili s tím, že jsme ty parametky prodali tak, že by teoreticky, kdyby se letos nevyčerpali, mohli platit i příští rok, aby prostě měli tu hodnotu i pro ty lidi a samozřejmě věříme tomu, že i fanoušci za náma stojí a chápou, že jsme si to nevymysleli a musíme v podstatě reagovat na jakákoliv opatření, které nám vždycky v týdnu někdo předloží, takže podle toho budeme každý týden věci vyhodnocovat a informovat a bude to trošku složité, náročné, ale co nám zbývá. Počítáte i s volným prodejem vstupenek? No, zastávající situace si myslím, že k tomu ani nedojde. Pokud jsou tam nějaké informace, že se i vedení ligy snaží navýšit kapacitu až na polovinu stadionu, tam už si myslím, že by k tomu došlo. Řediteli, vše. Díky za váš čas. Hodně zdaru do dalších bojů. Taky děkuji a všechny pozdravuji.